Tak já vás zdravím. Dneska máme úterý, já jsem na nakládce do Deutschlandu. A nakládka jeřábem a střechou. No, vyhodili mě sednout si do auta, protože to nemají ještě zkontrolované. Takže musím čekat v autě. Asi bylo blbé, že si tady plákám s telefonem. Nic, jedeme Německo, Kolín, Paderborn a potom nakládka v Belgii. Auto opravené, bylo to zanešené sítko v nádrži AD Blue, takže pohoda. No a tak teďka za mnou byl šéf, že ještě tak minimálně hodina a půl, než se bude nakládat, tak si dáme leháro. No jo, no a to jsem měl nakládat včera, to měl nakládat kolega a já jsem měl jet Lucembursko a Francii. No jo, no. I takové dny jsou. Jak je Německo, tak je nějaký pruser. Ale já jsem ani nevěděl, že už je otevřený tady ten šílený obchvat od Svitav směrem na Olomouc. No a kam? No tak konečně už jsme na té jedničce. V tom Brně, tak já myslel, že to je delší ten obchvat tam nebo něco. No kurva. Však jej, teďka by tady mohli stát, dole. Teď by tady mohli stát, já ti asi se vyseru, a ne, že ti budu ubírat, dole. No, v tom, no, ještě, že poděkuješ. No, v tom Brně, tam je to jenom přes tu křižovatku vlastně ten nadjezd. A když jedete na Olomouc, tak se musíte stejně vrátit vlastně na tu starou cestu. Tam doleva se odbočit nedá. A doleva se odbočit nedá. Nedíval jsem se teďka na Liovu Group. Jestli to není, teďka nevím, jak se jmenuje, no to je jedno. Jo, tam doleva se odbočit nahoru nedá, protože tam se nedá odbočit ani ze spodu, takže musíte si jet na konci doprava dolů a dát se na starou. No, já myslel jsem, že to bude delší, že tam bude nějaký tunel a člověk vyjede až za Brnem. Já jsem potřeboval do Volva, protože ráno spěch. Já jsem si dotankovával ADBlučko, víčko, ADBlu jsem položil na nádrž. Teďka jsem se s někým zabavil, šel jsem do auta, sedl a jel. No. Víčko už jsem nenašel. Nebo nenašli ho v práci. Tak nevím, kde to vypadlo, ještě se musím podívat, jestli nezapadlo mezi rám a nádrž. No a uvidím. Já už mám nové, takže... No
No a jedeme do Německa, no, já jsem se 4,5 hodiny zdržel na nakládce do Německa. Říkám, toto Německo začíná zase krásně. Už v Čechách průser. Tak jsem zvědav, co mě bude čekat ještě cestou. Mám 3 vykládky v Německu. Na první vyložím 1 paletu, tu mám vzadu na vleku. Pak vyložím takové nerezové velké rámy, které se nakládaly střechou. A já mám někde v druhém telefonu fotku, tak vám sem hodím fotku. No a pak trezor jeden vyložit. A pak jedu naložit do Belgie. Tak já vás zdravím z Deutschlandu. Já jsem teďka před Káslem a valím na tu první vykládku do toho Paderbornu. Druhou dneska bohužel nestihnu, takže až obě 2 zase až zítra. Trošku se to zkomplikovalo tím včerejškem, prostě nehorázně. Ale co se dá dělat, no? Já bych tady po 27 ani jedné měl. Nebo no, napřed si jedete ze 4 na 400, pak na 27, pak na 7. Ale tady je to Durchfahr nicht. Na 12 tun zákaz, ale snad to projde, je to taková zkratka. Tady se můžete pokochat Deutsche vesničkama. Je tady hnusně, dneska prší. Tady jsme už na 44 dálnici. Vyjedeme v Káslu. Paráda. Jako tady tento úsek se jezdí docela dobře. 4 dálnice, volná. Jo, tam se potom přejede akorát po těch silnicích, co jsem říkal, a na 44 a to bylo. Nevím, nic tady není, tam byla cedula, prostě zákaz. Jestli ji tam zapomněli starou, co já vím. Paderborn není ani přeškrtnutý, nic. To jsou mi věci. Jo, to je tady na Herbram
zavřené, ale na Paderborn otevřené. Tak to jo, to jo. Tak ještě tu máme 1,9 km. Tak jsem zvědav. Za 120,5 metrů zhruba doleva a vedle doleva. Vedle doleva, kde? Tady. Driburger Straße. Asi jo? To tam bude. Jeďte. Tak budeme couvat tam, no. Nevím, jak to tam fakt vypadá. No jeď. Tady doleva, ukaž. No, když tak s tam budeme couvat, no. Rozláva, tak jsme tady. No, jsme tady, ale... Že to otočíme, to nevíme. To nevíme. To je v prdeli tady. To je fakt super. Perfektní. No, budu to muset vycouvat, tady se nikde otočit nedá. Ta paráda tam na té straně stojí na jedné auta. Když tam někdo vjede, tak má smůlu, bude muset vypadnout s tama. No, nejlepší takové auto poslat do takových firem. No, to bylo na té mapě hned viditelné, co to je zač. Taky by se to chtělo sem tam podívat. Kam se vlastně co posílá. Kdyby to člověk věděl, tak... No, to je jedno. Mohl jsem trezor hodit na vlek, paletu na auto, nechat někde vlek, jsem za jedenom autem. No, už je fuk. No, že já dopředu nevím, co kam budu nakládat. Škoda mluvit. Tak jdeme na to, no.
Dobré ráno, přátelé. Trocha deště a už jsou rany. Klasika tady. No, no, je to i u nás. Spadne 10 kapek a už je průser. Proč? Proč ty rozestupy? No, teď se... Jeďte, nečumte na to. Není tam nic k vidění. Prostě roh nárazníku, no. A ono není ani nic vidět, ono je to... Bude chcát, dneska celý den, co má, tak to je pěkné. SN Bochum. Zkusím něco potom, nevím, jak to tam bude vypadat na té vykládce, ty rámy, jak budu vykládat ty konstrukce nerezové. Tak zkusím něco natočit, ale uvidím. Jestli to bude venku, tak ani nic točit nebudu, protože stejně chčí je, tak... A uvidíme, jak ta vykládka vůbec bude, jestli to bude ještěrkou z boku, a nebo jestli to bude jeřábem. Radši bych to bral jeřábem, protože otáhnu plachtu na jednom boku, odkurtuju to a stáhnu střechu a jdeme ven, ale... Nebo vlastně musel bych hájit druhou, protože tam jsou okaza, které se to musí uvázat. Ale to je jedno, to je rychle. Hlavně, že člověk by nemusel laťovat. Tak já jdu přetrpět tu kolonu, tady mám to tam ještě 68 km. Tady stejně není co k vidění, kolona anebo jízda. No přátelé, já mám druhou nakládku za sebou, ale nebyl fakt čas tam vzít telefon do ruky a něco natočit, to bylo velice rychle. Já jsem musel odplaktovat bok, odkurtovat to, stáhnout střechu a prostě tak, jak se to nakládalo, tak se to vykládalo, což je super, že jsem nemusel rozdělávat bok. Co tady opravujete? Hele, jablíčka, dal bych si. Co je? Co blikáš ty? Se zneposrala. Je líto trochu šlápnout na brzdu, nebo co? Jsou prostě Němci. No, ale tady tohle to dělají i u nás. Nedočkavci. To, co kolikrát vidím na silnici, mi hlava nebere. Já nechápu, proč se autoškoly nad sebou nezamyslí a trošku je potrápit v těch autoškolách. A ne sebrat peníze. Za 300 metrů z kruhového objezdu běžte druhý výjezd. Ze 4 jízdy a dobrý řídit umí. Po rovině.
Co, jaký vy máte názor na to? Já se kolikrát divím. A neberu to z pohledu toho, že se podívám na nějaké video. Jo, je to z pohledu silnic. Protože natočit video, jak někdo někde blbě couvá, tak to se dá klidně nahrát. Dneska nemůžete věřit všemu, co vidíte ani co slyšíte. Dneska, když to takhle sledujete, tak jak to říct, no. Prostě lidi nemají úctu jeden k druhému. Každý všude, já chci být první. Uspěchaná doba, rychle chtějí všichni vydělat, zejména české obchody, ti jsou na to experti. Ti prostě čím víc, tím líp. Prostě ochota, úcta, tady tohle to už se dneska nepoužívá. Chybí hodně osobní kontakt. Dneska je všechno přes videohovory a maily a SMSky a Bůh ví co ještě. A nevím, já mám názor tak na to takový a nic to nezmění, nikdo mě to nevyvrátí. Neříkám, že všichni jsou takoví, ale minimálně půlka národa, jo. No, necháme tady krátkého zamyšlení, budeme se věnovat práci. A bylo ťuk. Je mokro, no, tak hůř to brzdí. Tak tady zase zajedeme na to a... Ano, Dáši. Čau. Samé problémy. Mám vyložit ještě trezor a na firmě nikdo není, dá se to vykládat jenom ráno nebo někdy odpoledne k večeru. Montážníci jsou rozjetí pryč, takže já ho nemohl vyložit dřív, protože byl zaskládaný těma konstrukcemi, co jsem nakládal v Brně. Takže teďka musím zastavit někde. Na parkovišti podívat se, kde je tam nejblíž nějaké parkoviště, zavolat, že jsem tam, co nejblíž, a oni budou řešit to, že tam zavolají a řeknou jim, že aby zkusili někoho tam poslat, že čekám na parkovišti a že tam přijedu. No jo, no. Jinak na nějakém videu jsem měl teďka komentář, že bych měl víc natáčet sebe. Na mě neuvidíte nic, jako to... Můj ksich znáte z různých videí. A... Si myslím, že je to zbytečné, no. Někdy jsem tam, jo, ale... Abych celé video natáčel a kecal jenom s mým obrazem, tak to se mi zdá jako trochu nesmysl, no.
Nevím, no, ale tak uděláme radost a někdy telefon otočíme na sebe. Je to trochu složitější, když člověk dělá, řídí a tady takhle šibovat s telefonem a podobně. A jo, já vlastně telefon v ruce vůbec nedržím, já ho hodím do držáku. Mám v ruce akorát dálkové ovládání a hotovo. Jo, takže telefonu se vůbec nedotknu. Krásné ráno z Belgie, dneska máme pátek. Já už jsem měl být na cestě domů, ale víte, jak to dopadlo všechno. No a teďka jedu naložit, ale tam na ten nakládce nic vidět nebude, tam přijedu, nahlásím se a couvnu na rampu, oni to naloží. Jediné, co musím natáhnout, celní lanko. Takže akorát práce navíc, ale to se nějak tak dá. Tady máme krásně osvětlené dálnice všude v Belgii, to asi víte. A jinak nic zajímavého, já pojedu. Pořád po dálnici si jedu a asi 3 kilometry zase si jezdu, tak jenom si jedu a jsem tam. Tak nic nového pod sluncem. No a jsme tady. Ale je zvonek, není. Asi se musím jít nahlásit. Tak, seš tady úplně blbě. Já musím do trojky brány. Ach jo. Ale všechno v pohodě, vysvětlí a tak jedeme do trojky brány. No, já mám naloženo a můžeme vyrazit. Ještě jdu napsat do práce, že mám naloženo, zablombováno, že už se nic brát nemůže. No to... Naloženo pod blombama a jedeme domů, ne? Já si myslím, že už tady tohoto stačilo. No ještě, že jsem tady přijel tak brzo ráno, tady se nahrnulo aut. Já jsem šel hned na rampu. A tady se čekává dlouho na papíry. A já už, jelikož jsem měl nakládat včera a dopadlo to, jak to dopadlo, tak
Já už jsem měl papíry nachystané, takže jsem na nic nečekal. A... Ježiš, to nějak zásuvka blbne. Budu se někde zastavit a pohybat se zásuvkou. A ono možná, jak se to po cestě párkrát protřepe, tak to bude dobré. To mě nevypadly zuby. Dávám si pás. Tím výjezdem, jo. Tady je pěkné letadílko na Kruháči. Milmort. Na Anvers nejedeme, jedeme na Líge. Nebliká. Musím někde si jedna parkoviště a spravit to. Jsou hrozně uzoučké připojovací pruhy. To je tak pro motorku. No, 33 palet a mám naloženo 2,5 tuny. To je pěkné. Vezu vám boty na zimu, abyste neumrzli. Vidíte? A to je právě tady tohleto. Lidi pořád pičujou, lamentujou. Kamiony. Ale že vám kurva vozíme, vole, žrádlo a oblečení a prácu a všechno, vole, to nikdo nevidí. A škoda mluvit. Pojďme se vrátit. Nebudeme se rozčilovat. Nemá to stejně smysl. Protože některé duté hlavy to stejně nepochopí. Tak ať nám to doveze vlak. No jo, no. Tak si proto choďte na nádraží. Přednost a stanice vám to rád vydá. Kurňa. Jsem nikde. Tak mě to žene přes na A3 na Wiesburg, ale tam sami moc nechce, takže já se podívám, o kolik časově nebo kilometrově, jak je to jinak, když to zveznu znova na Šebíka po čtverce. Po čtverce můžu letět jak šakal. Je pátek, většina bude odjetá, tak by to mělo jet. No nic, no, tak třeba se ještě přes den uvidíme, no.
No lidičky, já vám chtěl natočit konec v Myčce u nás na firmě, ale obsluha tam ještě nebyla, já jsem tam byl dřív, protože je sobota a já jsem přijel o 7:30, tak snad někdy příště. Takže se s vámi loučím, děkuji vám za lajky, za odběry a uvidíme se příští neděli. Jo, a ta vykládka toho trezoru, ta byla ve 3 hodiny odpoledne, takže čekačka, já nevím, necelých 6 hodin asi zhruba. Tak jo, mějte se.